vás vítáme, zdravíme, pěkně podvečer a znova vás zveme na návštěvu do irského spůdky. Doufám, že vy zasvěcení už víte, že jste se měli trošku předzásobit, svlažit a možná dojde i na nějaký tanec. Pokud jsem říkal, že máme společného s Irama v podstatě lásku k pivu, lihovinám a k tanci, konkrétně k polce, tak by bylo záhodno asi vysvětlit, že polky nehrajeme skoro pořád, je to výjimečná záležitost, ale většinou se odehrává ten rytmus, který jste slyšeli teď. Je to ten, který s vámi tak trošičku šije. Rytmus je šestiosminový a je to japata, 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 japata. Je to v našich končinách trošku nezvyklý a snad proto to s náma tak trošku exoticky pohybuje. Ten rytmus se jmenuje jig a my s ním začneme i tu následující skladbičku.